Chce tam vidět něco? Myslím si, že ne. Ale on to pak, ještě když to máš v tom tabletu, tak ono to ještě jako upraví trošku, že to nějaký AIko zesvětlí. Možná. A viděl jsem borce, co s ním běžel v noci a bylo tam vidět něco. Jako kvalita byla na hovno, ale bylo tam vidět docela dost. Běžel jsem ve městě. Ne v horách, takhle. Jo? Jo. Jako měl čelovku zapnul.